Tentokrát jsme se rozhodli ohodnotit holící strojek Braun Series 7-7899CC, který zatím odpočívá. Ten odstraňuje vousy pomocí tří vertikálních holicích prvků a patří do druhé nejvyšší řady holicích strojků Braun. Co je v podstatě standardem u holicích strojků Braun, je holící hlava se třemi prvky, dvěma planžetami a jednou stříhací lištou. Stříhací lišta se stará o zastříhnutí delších vousů, aby je planžety zvládly lépe oholit. Když se podíváme na funkce, tak je toho poměrně hodně. Možnost holení ve sprše je první z funkcí, kterou ocení zejména muži i s citlivější pokožkou. Na úkor této funkci se ovšem musíte vzdát používání strojku s napájecím kabelem a spolehnout se pouze na 50-minutovou kapacitu baterie. Když se vám ale strojek vybije, tak ale stačí nabíjet 5 minut a na jedno oholení máte vystaráno. Celá řada strojků Series 7 disponuje funkcí nastavení intenzity holení, od velmi jemného po intenzivní. Výkyvná hlava, pohyblivé planžety a detailní zastřihovač už jsou standardem pro pohodlnou a dokonalou úpravu. V balení pak najdete taky pevné cestovní pouzdro, ale i čistící stanici, která strojek nabíjí, čistí a promazává planžety. Udělá tedy dost práce za vás. Strojek je vyrobený z pevného plastu s protiskluzovou úpravou na zadní straně a taky na bocích strojku. Mimořádně dobře se strojek drží díky ergonomii, takže mu promineme i o něco vyšší hmotnost. Strojek je elegantní a luxusní a rafinovaně řešen i výklopný detailní zastřihovač. Co nemůžeme hodnotit kladně, je zpracování tlačítek. Jak zapínací tlačítko, tak tlačítka pro volbu intenzity režimu se poměrně špatně ovládají. Strojek můžete nabíjet buď to v čistící stanici, anebo pomocí napájecího kabelu a používat stanici jen občas pro důkladné čištění. Celkový dojem z holicího strojku je nadprůměrný, zejména kvůli možnosti zvolit intenzitu holení a také přítomnosti čistící stanice v balení. Naopak špatně řešená jsou tlačítka pro ovládání, za která musíme hodnocení bohužel trošku snížit. Tento strojek je v každém případě ideální pro náročnější muže, kteří si chtějí holení přizpůsobit a na displeji strojku vidět všechno důležité. Za nás dostává 89%.